COVID je krize. Krize je velká a rychlá změna prostředí. A my jsme se rozhodli, že to použijeme jako příležitost. To znamená, že Adler za minulý rok vzrostl z 1,3 na 1,7 miliardy korun a v celé firmě, to je podstatné, jsme zavedli tvrdá opatření a za celou dobu vlastně covidové infekce tady neproběhl ani jediný komunitní přenos v této společnosti. Když si teďka sundám roušku kvůli kameře, tak je to tady zcela atypická situace, ale udělám. Podstata našeho biznesu je jednoduchá. Nějaký zákazník chce tričko s potiskem, to je úplně ten základní scénář. On se obrátí na svou reklamní agenturu a reklamní agentura potřebuje nás, protože my to zboží prostě na rozdíl od ní máme. Takže ona si objedná tohle co zboží, řekne, já chci 2M, 2L, 2XL, žlutý, růžový, s puntičkama, bez puntičku. A my nesmíme udělat žádnou chybu, protože to by byl průšvih a musíme to strašně rychle poslat do tiskárny. Tiskař to potiskne a vám se dostane za tričko s potiskem. Jak je na tom Liftago? Hele, Liftago dostal na frak, co se týče jíst taxi, protože klesl počet vlastně taxíc asi o 90%. Ale na druhou stranu jsme to opět vzali jako příležitost a my jsme vlastně v době té krize urychleně vyvinuli úplně skvělé nové produkty, takže ze kterých čerpá vlastně webshopy. Takže třeba jeden z nich je extrémně rychlé dodání zboží, takže my dodáváme zboží dneska třeba do jedné hodiny. No a to vedlo samozřejmě k obrovské expanzi, takže my jsme za minulý rok otevřeli asi 12 nových měst. Adler dneska za minulý rok snížil uhlíkovou stopu o 50%. Máme v Ostravě velikánskou fotovoltaickou elektrárnu, prakticky firma funguje na sluníčko. Jo. A proč to děláme? No, protože teďka půjdeme, řekneme, hele, my jsme to dokázali a začneme to rolovat do našich dodavatelů. My řekneme, chcete naše peníze? Tak fajn, tady je seznam pravidel. Nejlepší se to prosazuje tak, že ty si prostě vezmeš odpovědnost za sebe, za to, co můžeš ty ovlivnit, vyčistíš si před vlastním prahem a následně prostě řekneš, hele, takhle my to děláme. Jo. Tak tyhle ty opatření jsou přístupné pro naše zákazníky, pro naše konkurenty, pro veřejnost, pro vládu, protože to je jediný způsob, který respektuje svobodu jiných lidí. Takže to je o leadershipu. Jo. A mimochodem, když je to cool a takovéhle věci musíme dělat, tak takhle můžeš roztancovat klidně celou společnost.